Ahoj všichni, jsme zase zpátky a vítejte u dalšího dílu. V minulém díle jsme betonovali a v dnešním díle to nebude jinak, protože dnes nám zbývá ještě všechno tohle. Terasu jsme mezi tím udělali, udělali jsme i první patro, ale té práce tady zbývá ještě celkem dost. Takže pojďme vzít nějaký cihly a rovnou se do toho pustit. Hurá. No, hurá. Potřebujeme to mít co nejdřív hotový, abychom se mohli pustit do nějakých dalších dřevorubeckých prací. Dneska budeme pracovat na té... Dobrý, dobrý, nic. A musíme to nosit doprostřed, že? Jo. V zásadě to nosit doprostřed. No, nejsi mě přerušila. Takže dneska budeme pracovat na té terase. Rozhlížecí pro všechny ty návštěvníky. Tam vyprojektujeme asi nějaké framey, ohrádky, nějaké hezké kytičky. Tadyhle dole to vystíme, aby nám ta voda neprotékala. Možná navštívíme nějakou tu pralesničku. Věříš si, že máš už no. lékárnu? Jo, celkem si věřím. A teď musím udělat nějaký popel, teda mám jich tady 7. Já nemám žádný. Tak, jo, taky by mě celkem zajímalo, jestli se nám rozchodila ta mítačka na té druhé straně. Abychom nemuseli běhat přes celou mapu. Takže takový jsou plány na dnešek. Spousta betonáže, naneseme nějaký dřevo, něco tam kreativně vykonstruujeme, postavíme truhlík. A pohrajeme si s pralesničkou. Já se jdu podívat, jak to vypadá na té druhé straně. Ta míchačka je velice rozbitá. Takže bychom tady museli leda postavit novou. To je jediné, co mě s tím napadá, no. A nám se tady občas tak bugnou různé věci, občas zmizí zproj, občas nějaký oštěp, občas se rozbije pec. Někdy se to samo spraví, někdy ne. Jak tady má člověk pomáhat v africkém domorodcu? Oni to nejsou africký domorodci, jo, ale princip je stejný. Takže teď tam budeme nosit jednu cihlu za druhou. Musíš tam dát bláto teďka. Tam dám já nějakou tu vodu. Fajn. Můj bidon se tam utopil. Tak jasně, a teď to mícháme oba dva. Jo. Tak, doufám, že tam těch chci oba dvojnásobek aspoň. Oh, a víš, že asi jo? Je tam. No, teď jsem... Tak, že bychom to zkusili příště na stejně. Teď jsem o tom mluvil, že? Jasně. Že ta hra je celkem rozbitá. A teďka ti to spíš hraje do karet. Teďka jo, no. A aby pak nezmizely třeba ty cihly. Jo, z toho baráku, to bude taky ser. Tak rozpadne za trest. Já tady rád zase budu dneska něco stavět. Včera jsem mlátil ten Farcraft, ty postavičky jsem si to šel zase počas zahrát. Ale už jsem rád, že jsem zpátky u svého stavění, tady není tolik rozčilování se. Tak jo, tak máme první stěnu, tak tímhle tempem to příští rok bude. A taky máme to období sucha už. Jo. To je ideální na focení, ale není to zrovna ideální pro naše podmínky tady. No. Budeme zalévat všechny kytičky.
To jo, no, musíme to všechno zalejvat. A taky my tady nemáme ty bambusové vodní nádrže, které by kouzelně vyráběly vodu. Se snažím vzít tu poslední cihlu. Tak, už to mám. To zkusit zase míchat oba? No, nevím, no. Tak je taková věc možná, že tam neskočilo používat. Nebo Co používá jsme se. to udělali oba dva současně? A kde na to, no? Tři. Ne, tam používal se, no. Nice. Zkusit, jakoby se nadívat na to. 3, 2, 1, teď. A ne, to Ne. byla hodně Ne, velká to byl prostě náhodička. nějaký bug. To byla velká náhodička, asi jako když vyhrajete ve sportce. Nebo když se ti zobrazí CS-ku obojí, jakože terorist a counter-terorist. To se stávalo dřív. No, přece by si nechtěl mít dvoje cihly zadarmo. Celkem jo, ještě co bych chtěl víc je i jejich dvojnásobek nosit. To, já si myslím, že by mohl zvládnout dvě cihly jako. To nevím, ale měli bychom si vytvořit nějaký kolečko nebo něco. To Nějaký dopravník. Nejde napustit bidónek. To je zase co? máš asi špatný úhel pohledu? Nebo nemáš ho plný? Je plný, aha. Tak to nevím. To jsem si v životě nevšiml. Na chviličku mi tam probliklo, že bych to mohl použít, no. Já to zkusím při dalším to míchání. Hlavně, aby se nám ta míchačka nerozbila, nechci chodit pro To další klády. celkem náladová věc. Tak, ta první strana už se blíží dokončení. Akorát budeme muset začít chodit čím dál, tím dál. Nebo udělat tu míchačku na druhé straně taky. No, je možnost. Já tady vždycky obdivuju ten měsíc, co zapadá nad těma stromečkama tam. A kdy jsi byla v té základně, jak to tam vypadá s tím uhlím teda? Já jsem ho všechno vzala. A kolik ho máš? A podívám se. 15. Tak to je... S tím si nějakou dobu vystačíme. Tak, zkuste zamíchat. Ne. Teď se takhle pokoušet o podvod. No. To nám povede, když se o to nepokoušíš. Ne? No, dej tam tu psiho. Tak ještě pár cihel. Ty žabičky tady kuňka jak vsteklý. Já neslyším teďka. Já teda jo, asi je půjdu majznout chladíčkem. Jsi ještě kuňko. Chci se radši podívat na naši udírnu, jestli tam ten oheň neplápolá zbytečně. No, můžu se jít podívat, no. Tak, tohle je naše udírna. Maso už je hotové, tak můžu to uhasit. Stejně by nám to brzo vyhořelo. Bychom udělali nějaký komunitní grilování. Pozvat křováky na nějaký usmířlivý grilování.
Tak potřebujeme ještě 5 stěn celých, a je to celkem dálka. To je rozhodně velká dálka. Tak já jsem koukal na tu svoji zbroj. A já bych potřeboval pak nějakou určitě vymyslet novou. Já tady ho mám 18% i tu poslední kovovou, co tady mám na sobě, jakože už ta jediná kovová věc, která mi zbyla, taky mám na 18%, takže já už těch bojů slavně moc nevybojuju teda. Jasně, mám novou zbroj. Tak. Rytíř potřebuje nové brnění. Teď jsem tam tu cihlu hodil normálně úplně od spod skoro. Jak Spider-Man. Beru poslední cihlu. Nice. Takže tyto dveře považuji za dokončené. Tadyhle naš bude slavnostní vyhlídková terasa. Na západy slunce, na východy měsíčku. Já bych normálně potřeboval i nějaký upgradeovací skill na to míchání bláta a nastavení z těch cihel. Už bys chtěl moc po těch vývojářích. Jsi schodil z žebříku. Já? Ty jsi tak nešikovná. Jasně. Je tě tady nekolizování. Tak, další slunečný den. Bez jediné kapky deště. Já pak obejdu asi naše truhlíky, jestli se jim daří dobře. No, přece nebude zlé, jo. No. A ne, že dokončíš tu první stěnu. Tak se to nebude dát chodit. Ježiši, Kriste, to mě vůbec nenapadlo. Člověk se tady tak vykecává. Já to začnu nosit teda dozadu. Že to je ale normálně jako hodně běhání, to jsme možná nevím, jsou úplně nejvíc. No. Já musím doběhnout nakonec, abych vylez potom. Celkem asi jo, no. Jsme chtěli asi nahoru. Já nevím, jestli teda jako uděláme tu míchačku tady. Jo, no, to nevím, jestli. Kdybychom měli míchačku na druhé straně, tak by se to vyplatilo, no. Tak teďka je to takový horší. To jo, no, teďka se to rozhodně nevyplácí. To nám. Nachodíme se toho mnohem víc. Ale co, až my to tam nějak nanosíme. Zaplácáme to, vyfoukáme to fénem a bude to stát. Rozhlížíš se po domorodcích? No, koukám tady ho. Na náš výtvor. Co teprve ten náš výtvor, ten les v tom pozadí, jak je tam úplně vysekaný. Jak tam v podstatě není žádná taková láda. To je jak po vichřici. Jsi taky jak po vichřici, tam funí heka. No. Je to náročná práce. Takže na tu zbroj budu pak potřeba ulovit zase nějakou tu železnou rudu, nějak to rozstavit. Jasně, no. Palmový listí, liány. Banánový listí, liány, jasně, chápu. To ne, palmový, jo. Z palmy brnění se to nevyrábí, jo, tak. Palob. List jako list. Pláto. Jasně. Tak a tady nahoře jsme vymysleli, že tam bude terasa. S
větší části ze dřeva, takže budeme muset přinést nějaký trámky. Za přístavem jsem jich ještě pár viděl. A pak budeme muset najít nějaké další chráněné rezervační prostředí, co bychom mohli vyplnit. Tam ale už to hlídá kočka. Aby si toho nevyplnil příliš. A občas tam nějaká kočka žije, ne? Já tady občas slyším, jak šustí ten vítr. A to je něco mezi vodopádem a vichřicí. Tak, tohle už vypadá taky dokončeně. Jo. Tak si prej zase musím napít. Nevím, jestli chci pít ty chcanky z řeky. Já nemám úplně čas mu teďka převařovat polívku. To máme ještě plný filtr. Tak jo. Tak já si pak dám. Vysokohorská voda, budu mi prodávat v PET lahvích. A ještě tady vyrábět PET lahve? To budeme muset v dalším díle vyvrtat i ropnou plošinu. Ale to bychom možná mohli udělat takový projekt, jakože ropná plošina. Asi nenajdeme žádnou greenhouse konstrukci, co by se animoval, že třeba pumpuje nebo něco takového. Jo no. Taky jsem tam špatně leze teďka. Schazují nad přirozené síly. Velice náročný projekt na stavění. Ne, máš jít blato. To si chceš mít asi teďka. Tak já mám poslední dva ty popela. Dva kousky. A mám spoustu. A můžu dát asi ty můj pet další. Jo no, když najdeme nějaký dříví, co by se tam dalo nanosit, tak bychom ho určitě měli dát, vzít si ho sebou, pak můžeme vždycky třeba, nebo... Já tady možná zkusím nějak zatopit, no? Tak já zkus tam zatopit, i když teda nevím čím, to tam asi hodíš celý svůj baťo. Máme ještě na stojnu, pak je tady kláda. No, tak kláda je zrovna cená na tuhle tu srandu. Ten papoušek tady lítá normálně přes tu zeď. Úplně... Jak tam je škvíra. A to tam nebyla škvíra teda. To rozhodně nebyla škvíra. Ty papoušek rozhodně nereflektuje to, že já jsem si tady... Ani ty motýlci, ty tady normálně provítávají přesto. Oni vůbec nereflektují, že tady je vybudovaná ne, nějaká pevná překážka. Spoustu klacíků. Jo, to ono vždycky. Je pozbírám rovnou. Já si budu muset jít pomalu odpočinout. Jo, taky pomalu. Tak já se osprchuju v té čisté řece. A půjdeme se podívat, co se dá sníst. Tady si vyskočím na piknikový stolek. Já jsem si přinesla nějaké banány. Banán, no, tak je asi šlo. Já tady mám hlízu, tu si dám, ať se mi neskazí. Dobře, pro vodu musím skočit do tábora. Je tam spousta vody na pití. Tak já mrknem na to. Tak, rychle pit stop jako ve Formule 1 a jdeme zpátky na staveniště. Kukuřici beru, se hodí. Tak bláto. Stačí, když jenom vylezeš na ten žebřík, ani nemusíš balancovat tam a dá se tam dát ta cihla na tu druhou stranu. To je fajn.
Já už tam začínám pomalu skákat už od spodu, brzo to dokončíme, dáme tam pár cihliček ještě. Vodu to chci. Dobře. Tam nachčiju. Tak chcanky jsem vypěl, tak chcanky zase vyndávám. Ale koukám, že ty energie jsem jako moc nenabral. Teda byl to pit stop jako z Formule 1, ale to jenom to trochu masa dává tu energii. Dokončíme a dáme si nějaký restík. Já si dám restík, takže budu kreativně navrhovat naši terasu na vyhlídky. Tam to bude normálně spoplatněný, tam se bude chodit za poplatek. Tak to vysvětlí těm křovákům. To bude i pro zvířátka. Jak už to bude? To neproteče? Tak já poslední dvě si myslím. Jasně akorát. No to doufám. Ale ještě tam budeme betonovat nějaký ty věci. O to. Ale tady na to dokončíme to akorát. My se přeběhli. Tak tomu se říká. Tomu se říká dokonalý finish, takže. Se umýt, najíst se trochu. Já jsem s jídlem dobře, akorát bych se pak prospal, ale mezi tím tady připravím. Připravím ten náš projekt. Takže tady máš dobrou dřevěné rámy, ty se sem totiž hodí. Tak. Spočítáme nějaké to dřevstvo, kolik to bude chtít. Takže máme tady 5 rámů, krát 4, potřebujeme 20 klát tady na to přinést. Nějakou tu liánu a taky dlouhé klacíky. Jo, takže tady je pár dlouhých klacíků, tohle vypadá jako kláda, to si rovnou vemu. Přinesu nějaké klády. Jasně, začneme kácením. Za fishing campem, tam je to nejlepší. Tak, tadyhle někde moliéra, možná dvě nebo jedna, asi jedna. No, taky vemu. Nemáme čím přitápět. No, vidíš další kytka. To s tím mám spadnu na hlavu. Já jsem taky říkal, že mám spadnu na hlavu kokostě. Nějakou energii. Dvacet klát ještě najdem, to asi nebude tak těžký. Oh. Už jsme nosili i víc. Tak já vím, že tady ho, jasně, tady ho rostou, tady ho mám jeden strom, druhý, třetí, čtvrtý. Takže tady 10 klát určitě najdem. Tady vezmu moliéru. Tak to už je třetí moliéra v téhle oblasti. Tak stekla ježek tady pobíhá, nelepní se. Tohle jsou krátké, to až tak nepotřebujeme. Že kdybychom ho pokáceli oba dva současně, že budeme mít 4 klády? No, to nevím. Ale další stromy tady nevidím. Tak jo, stačí jedna dlouhá kláda sem dát. To mám, no. Já je hledám další. A tady jsme se rozhodli pro kreativní banánový listí na střeše, že to bude pěkné. Takže já to tam rovnou nakreslím. Nevím, kde seženeme teda tolik banánů. Tady rostou furt banány. Tak jen dost banánů. To problém nebude. Tak. To bychom měli.
A teďka můžeš jít dolů a můžeš kreslit nízké stěny z bambusu pod přehradu. A my to samé uděláme tady nahoře. Tak, nízká bambusová stěna, takhle, aby nikdo nevypadl. Ne, jsem se to dát nechtěl. Tam se zase ozývají plácání do vody, a když se tam někdo topí. No, jsem tady se zaplavala. Takže tak, aby to asi mělo vypadat. A potom tadyhle přikládáme ty malé truhlíky. Jasně, dobře. Problém. Problém? Problém. My, když tam chceme mít truhlík, tak my tam nemůžeme mít střechu, ale. Když tam chceš mít asi ty velký, tak jo, nebo i malý. I malý to zakazuje, ku podivu. Takže buď to střechu, anebo truhlíky. To mě teda Tady by tam vůbec. bylo ještě druhý patro se střechou. Tak tomu vůbec nerozumím. Takže kdybychom udělali další framey tadyhle nad ty první framey a až na ten druhý frame tu střechu. A to by asi nebylo hezký, tam to taky končí. To by rozhodně nebylo hezký. Tak tyhle ty tři truhlíky, to jsme sem rozhodně chtěli dát. Takže banánová střecha bude asi jenom takhle na vstup a tam už nemůže být, no. Tak zatím to vidím takhle. Já tam dám nějaký ty kolíčky rovnou, když jsem tady. No vidíš, a chce to po nás 4, 8, 12 dalších kmenů, abychom je naštípali. A hromadu bambusu. Já jsem tady viděla ještě kládu za přístavem. Tak, tady to taky dokreslíme dole. Pěkná ohrádka. Tak jo, máme to nablueprintované, takhle to bude vypadat. Zatím to takhle necháme, až to bude dokončený, tak si o tom s těma truhlíkama a s tou střechou promluvíme. Mě by teďka zajímalo, co se stane, když tam zkusím nakreslit tu střechu teda. Přestaň tam chcát na ty klacky. Já si beru prkna do ruky. Zase nejde otevřít baťoch, teda kniha. Aha, jsem možná na konci. Ne, fakt to blbne, já nemůžu. Dobře, asi jsem příliš unavený na čtení knihy. Takže potřebujeme střechu, já to ale nemůžu otočit. Nemůžeš nakreslit střechu. Zkus na A kam přesně? ty truhlíky. A to přece nejde, co říkám. Já vím, že to nešlo předtím. Můžu tam dát, No, no. vidíš, nic jiného jsem ani nečekal, takže ji tam flákni. Já přesně, co jsem od té hry čekal, naprostou hloupost. Pakliže někam chcete něco dát a nejde to tam, tak odstraňte tu věc, proč to tam nejde dát. Dejte tam to, co tam dát chcete, a potom tam vraťte tu věc, kterou jste museli odendat. A prostě easy solution. Takže, banánová střecha, jak jsme si přáli, kytku tady položíme, zalejeme a bude to tak, jak jsme to vyprojektovali a hotovo. Hotovo. A teďka pojďme asi na komerční přestávku. Protože budeme muset nanosit semka na začátek Vlastně. neuvěřitelné množství bambusových tyček. Takže tohle je přes 10, no asi tak milion. No Takže a ty jsou spíš tam už někde u vodopádu, no. přesně tak. Takže tady dáme pauzu a jdeme na bambusové klacíky a hned budeme zpátky.
Výborně, jsme zpátky z lesa, přinesli jsme všechen materiál, takže teďka to tam nastrkáme. Tady máme ten zbyteček. A potom to bude chtít další blátěný cihly. Tak to bude chtít ještě hodně. Jo no, takže natočíme pár blátěných cihel. A pak si rozmyslíme, co dalšího bychom udělali. Ten papoušek, podívejte, jak letí. Je normálně jako Airbus, když odlítá z letiště. On přistál na tom kameni, jo, to je roztomilý, to je tak cute. Papoušek tam letěl tak nějak, jako když se mu nechce, jako, jako když člověk sleduje letadla, těm se taky jako moc nechce. Jakože se dostal k sídla a nějak nic nedělal? No, jakože přilítal, ale, nebo vzlítal, ale tak strašně líně a tak pomalu stoupal. Tak, terasa se buduje celkem rychle. Ještě tam pak musíme nastrkat to listí, to bude asi obtížnější. Uvidíme, uvidíme. To je 16 listí na jeden frame. Já jsem pokázal 4 banánovníky. Jo, jako materiál budeme mít dost, ale než tam člověk nanosí celou tu střechu, to chvilku trvá. Tak a nahoru to chce už jenom 2 tyčky. Ostatní tyčky patří dolů pod přehradu. Jasně. Já už úplně neproskočím tady? Ne, to asi ne. Tak klidně dělej nahoře střechu nebo něco a já budu dávat. Měla v ruce ty tyčinky, tak jsem to chtěla někam dát. Tak jo, a já budu dělat na té dolní části přehradě a ty můžeš dělat na té vrchní. Snad se tady nikde neutopím, není tady hloubka někde? Někde tam je, no. Já nechci o ty tyčky přijít, já se tam pro ně nebudu potápět. Já jsem neabsolvoval na základní škole kurz potápění. Natož v nějaký hnusný řece, kde jsou určitě piraně. Ale teda mě zatím žádná nekousla, co tebe? Jaká? To je velice míromilovný domeček, prostor. Za tu dobu, co tady brodím tu řeku, mě ještě nic nekouslo. Tady, co tě můžu zabít, je tak možná křovák, ale máme křováky, ty nejsou zrovna nejschopnější. A ta žába, no, pralesničková. S žábou si dneska na konci dílu pohrajeme. Uvidíme, jak moc je za, jakoby smrtelná. To je celkem zajímavý. Tak já si chci vzít třeba nějakou růžovou, ale to tady asi není. Růžový pralesničky tady fakt neskáčou. Je tady zelená a modrá, to víme určitě. Možná nějaká hnědožlutá třeba, nebo nějaký takový barvy, ale nemyslím si, že tady bude růžová teda. Tak si zabírám modrou. Takem náročné na to banánové listí. No jsem to říkal, no, ono než tam člověk donese těch 6 listů na jednu střechu, musí tam donést 3, aby to dokončil. Tak, já myslím, že máme tyčky ještě tady na té straně někde. Dobře, to je trochu velká tyčka. Mně tam totiž pomalu docházejí špagety. Oni jsou možná zaházený tím banánovým listím, ale... Jo, je to možný, jo. Tak tady na tom břehu žádný tyčky teda nevidím. Takže bychom jich to podcenili, jo, a vzali jich míň. Já tě zkusím vylednit ty banánové listy tam. Tak jo, vezmi to z té druhé strany. Já si myslím, že jsem to zaházala tam nějak chytře, no. A, to bylo chytrý. Tak já budu brát tyčky tady ještě chvilku.
Já myslel, že skočím spoza té terasy, on to vlastně nejde. To je jedno. Tak, oběhneme to. Vypadá to, že tady žádné nejsou vlastně. Vypadá to, že jich budu potřebovat ještě hafec. No tak půjdem pokácet ještě kousek lesa. Tak jo. A mám jich tady asi tak posledních 10. Pokácíme, pokácíme. Není problém. Střecha se taky pěkně buduje, koukám. Oh, jo. Už to roste. Banánových listů tu máme. Tak až vybudujeme ty truhlíky, tak mi tam budeme muset něco zasadit. A protože to je pod střechou, tak na to budeme muset určitě pršet sami. Na tom něco bude, no. Ale tady stejně teďka neprší, takže ono by to vyšlo na stejno. Proč zavést nějaký systém jakoby ze spod, ne ze zhora. Tam ta pára jako vypařovala. Páru nevím, ale chtěl by to nějaký okap, co by sváděl tu vodu dolů do takového žlabu. To jsem právě vymyslel, já si tady nakreslím vlastní blueprint, jak zavlažovat kytičky. To by bylo fajn, no. No a já už nemám ani ty banánové listy. To tady v tom bambusovém lese nějak. Jo, ještě jo, někde, tak... Já se pustím do těch prkýnek mezi tím, to se tam ještě dá dát. Takže na trhujky potřebujeme pár prkýnek. Musím se to dělat asi místo, abych jich mohl nosit co nejvíc. Takže tyhle kraviny vyhodíme. Smlátíme to tu. Fajn, je poberu. Tak, jeden trochu gotový. Běžíš pro banány? Jo. Rozhodla jsem se, že na naší straně je to jednodušší. Tak a co tady zasázíme za hezké kytičky? Moliéru, lily, taková žlutofialová a nějakou... Moc na výběr nemáme, no. Ještě jednou? Moc na výběr nemáme. Takže moliéra, lilie... A něco do třetice, něco červeného, klidně bych tam dal. A něco hezké, no. Kasava, rajčata, psychotria. No. Možností opravdu moc není, no. Mně se líbí lilie a tabak. Lilie je hezká, tabak je takový, že to už máme. Tak já nevím, no. Ale teďka jsem si vyrobil pořádnou sekiru z toho obsidiál kamene. Nejlepší. Tak jo, konečně jsem si to jednou spočítal i správně. A trhujky jsou kompletní. Tak jo, terasu máme dokončenou. Nanosili jsme nějaký to bambusový chroštivo do spodku. A teď tam musíme nakreslit ještě blátěné zdi. Tak. A ty už to tam asi můžeš rovnou nosit mezi tím. Já si tady urobím ještě ty dva šípy aspoň. A kdybys měl málo šípu, tak já ti můžu dát, já jich mám ještě. Mám dva, no. Dva je málo. Spíš tak 10. To... Vždycky nějaký ty šípy snědějí. Oni se občas nějak odrazejí, těžko se hledají. Takže my tady postavíme takovýhle zábrany proti povodním. A to bude vypadat fakt jako geniálně tohleto. Aha, tady nám chybí jeden klacík, ale to nevadí, protože nám rostou v základně bambusáčky, takže je tam dáme potom. Tahle ta míchačka stále nefunguje. To
ta už asi fungovat nebude, no? Asi nebude, tak to jsme ji mohli rozmlátit a nemuseli jsme chodit na ty klacky až tak daleko. Tak já, no, je to taký retardovaný. Já mezi tím uklidím ještě tyhle klacíky, to prostě nepotřebujeme. Jo, ty jsem nanosila, abych je pak dala do základny, no? Aha. Základnu už máme taky plnou klacíku. Tak je tam pak nahážu hnedka za to. A tohleto máme za úkol vyzdít. Uděláme tady pár cihel. Asi to tady nebudeme točit celý, jak to vyzdíme, to je furt dokola. Tohle není žádná talk show. A podívali bychom se spíš na ten bonusový content na tu pravesničku. Jasně. To je nejzajímavější, no? To bude rozhodně zajímavý experiment. A zatím teďka docela dlouho jsem tu žádnou neviděla. Pravesničku, no tak to ji budeme muset asi nejdřív najít, no. Jsem si tady veselé skákali, hlava nehlava, kam s tím jdu. Teď jsem ji jako fakt dlouho neviděla. Tak, když půjdeme podél pobřeží přes želvy, já do ní párkrát klepnu zase kladivem. Je najdeme, ale... Není to zajímavé. Tak, co to bláto? Popel už máš bez tak asi jenom ty. A už taky dochází, no. A ta pec je myslím hotová, ne? Jo, jo. Tady jsem. Pec. Tak, co tomu zatím říkáš? Je to takové hnědo, zeleno, hnědo, zelené? Chtěla by to trochu nabarvit. No, jak nabarvit? To nevím. Předního barviva je tady spoustu. My si pralesní spolu a to ještě musím vytírat. Jen. Já bych do toho, já mám nápad, já bych do toho bláta naházel to barevný papouští peří. Myslím, že nebarví. No, tak mám ještě lepší nápad. Mohli bychom provést raid na tu nepřátelskou základnu a ukrást jim ten kbelík s barvou. A že by to v noci svítilo, že bychom tam mohli napsat třeba pozor, vysoká stavba. Docela dobrý vedlejší úkol. Tak, to bychom museli najít nějakou další nepřátelskou základnu. Že by tam šli vyrejdit. By asi taky nebylo od věci. Sehnat nějaký ten blueprint, nějaký to dobrodružství válečný. Ale ještě než se tam vydáme, tak já budu muset sehnat nějakou válečnou zbroj teda. To je taky, jo. No. Najdem tu pravesničku. A vyzkoušíme, jestli ta lékárna, co máme doma, jestli by nás zachránila před kousnutí pravesničkou. To je velice zajímavé. Ale teda... To máme vlastně. Výlo z kostí jsem tam viděla nějaký tři odvary stejného typu asi. No, nejsou úplně stejného typu. Jedno je liliový, jedno je tabákový. Ale to... v tom případě je to najat všechno, ty tři. A já mám u sebe ještě jeden obklap z tabáku a mám taky neznámou bylinu k jídlu. Jak jsi na tom ty, tady s těma věcma? Já mám
jeden obklad z tabáku, jeden z popele. A jinak to všechno. Popel ti na to určitě nepomůže. A což je popel? Popel je na nějaký hluboký rány, třeba po domorodcích nebo tak, nebo možná by to mohlo fungovat třeba proti vosám a ravencům. Ale rozhodně to není na jed, ten popel. Tak jo, doděláme tady tu poslední stěnu. Já si umyju z toho bláta, abych si mohl prohlídnout to zranění po té pralesničce. A půjdeme se na to podívat. A doufám, že ta pralesnička nebude někde daleko, aby si stihl dojít do té základny. Jo, to rozhodně jo. Tak a poslední, i když tady ho chybí ještě vpravo jedna. A to je druhý blueprint? Nebo to tam není schválně? Tam ne, že nechybí blueprint, tam chybí jeden bambusový klacík. A stejný tady jako na tu stěnu, když se podíváš u sebe, tak tahle ta stěna není hotová. Aha. Teď je hotová, víš, a musí takhle jakoby skapičkovat. Takže já to uložím. Ty tam klidně nas ještě nějakou tu blátěnou cihlu. A půjdem se podívat za pralesničkama. Aha. Tady je pralesnička. Takže vyzkoušíme, co se stane, když vezmeme do ruky pralesničku. Fajn, jed na 8. úrovni. Horečka. A ještě něco. A ještě bodnutí. Dobře, tak na bodnutí dáme hnedka oba. Pralesničku mám v inventáři, to je fajn. Tak teď je otázka, kolik ten obvaz dokáže vylečit. Ono se tady teda moc jako úplně neukazuje, že by to hned nějak zabíralo, ono to zabírá časem. Mám horečku. Na to je dobrá kostička. Šeptám s tím. Zatím mi nějak životy dramaticky neklesají, takže ten obvaz asi funguje docela dobře. Horečka je pryč. Tak chviličku počkáme a potom bychom museli aplikovat tyhle ty kokosové léčivé mističky. Tak jo, obvaz je pryč, vylečil nám 3 jedy, to nám rozhodně nestačí. Nabízí nám to tam dát další obvaz, ale já tady žádný léčivo nemám, takže vyzkoušíme tuhle mističku. Odvar z liliovníku. To nám vylečilo celkem 4 jedy. Takže úplně v pohodě, stačí mít u sebe nějaký obvaz, možná dokonce 2 nebo 3, nebo nějakou mističku v základně, případně nějakou kytku s protijedovými účinky, co se dá sníst. A pravosničku si můžeme v klidu odníst.